Čau, čau! Zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u znovuzrození mého kanálu Kuncoš Games. Jak jste si možná někteří z vás všimli, již 3 měsíce nebylo žádné video. A to znamená, že jsem byl neaktivní na mém kanále, a což se divím, že dokonce i přibyli odběratele, i když jsem vlastně videa vůbec nenatáčel. Já vám samozřejmě všem hrozně moc děkuju. Doufám, že jich dostanu aspoň 100 odběratelů. A možná si říkáte, že to divný, najednou jsem se tady objevil, no je to divný. Ale říkal jsem si, že prostě bych mohl, když jsem slíbil tu sérii, někdy taky dotočit. Co se týče aktivity videí, tak si myslím, že nebudu na tom úplně suprově, protože prostě nemám tolik volného času na to, abych seděl u toho komplu a natáčel ty videa, ale určitě by se aspoň jednou týdně snad mohlo najít nějaký video. Co se týče jako omluvy divákům, tak bych mohl natočit ještě sérii z jedné hry. A už to asi udělám možná i dneska, ale na YouTube to až dneska nedám. A nechte se překvapit, co to bude. Napovím vám, že je to hra, která je vlastně podobná trošku Vovku. Ale nebojte se, není to žádný trapný Forster nebo Metin, fuj, takový zastračky bych nikdy nehrál. Doufám, že teda teď někdo na to nehrajete a nebudete mě hitovat, ale prostě sorry. A to jsou hry, které jsou napodobeny nebo Vovku a nemají s tím v podstatě nic společného a je to hnus. Takový hry prostě nemám rád. Bude to taková zajímavá hra a nechte se překvapit. Doufám, že na to budou nějaký aspoň trošku pozitivní reakce. Co se týče tohoto videa, tak to už vůbec nic rád nebude, mi to jen informačka o mém znovu zrození a vám všem děkuju, že jste přetrvali, zůstali jste a stále odebíráte, doufám, že teda tohle video někdo zkouknete a já se budu snažit dotočit sérii Hunter Story, což bude velká cesta ještě, protože máme level nevím kolik, teď se mi to nechce hledat, asi 29, 30, já nevím, fakt nevím, to tak moc ne, to je jedno. Co dál bych chtěl říct, že mám ještě natočený jedno starý video. A to jsem prostě na YouTube, protože jsem byl tak strašně líný, že se mi na YouTube nechtělo dávat. Co se týče tohohle videa, tak to asi, aby vlastně ty videa byly jako souvislý, pro koho kdo se dívá pořád, díval, tak asi dám i to starý, ale nečekej to nic super, co jsem se koukal, není to žádný zázrak. Tyhle videa prostě budou mít už jinou úroveň, už budou lepší, protože prostě je to znovu zrození. A já doufám, že fanoušci nějací přijdou. A ještě natočím novou sérii z té jiné hry, jak jsem říkal, mohl bych natáčet i víc, třeba mi napište do komentů, co bych mohl, pokud vás něco zajímá. Já jako nejsem zase takovej člověk, který mu by vadil natáčet jiný hry, že prostě jenom jeden ten vovkař. Vovko jsem hrál, co teda vlastně... Vovko jsem hrál, i když jsem nenatáčel. A prostě jsem si řekl, že se mi nechce, což se teda fakt jako omlouvám, ale doufám, že to nějak v pohodě vezmete a doufám, že teďkon už to bude lepší. Nevím. Snad u toho vydržím. Takže děkuju moc všem a budu rád, když nějak zareagujete, ale vím, že těch fanoušků není moc. Ale i tak prostě jste super a díky a uvidíme se u dalších videí. Teď se viděli tady v rohu, jak se bagla vzducholoď. Tak jo, takže čau a čau. Čau a čau.